Obec Chuchelná je ve znamení probíhajících projektů. V hlavní roli jednoho z nich jsou protipovodňová opatření. Obec Chuchelná si do rozpočtu na rok 2020 dala za úkol zajistit stavební akci otevření příkopu, aby zamezila povodňovým škodám, které se v Chuchelné během minulých pár let děly. Přívalová voda bude tedy mít svou regulovanou cestu, která bude bezpečně končit v k tomu určených místech. Jedná se o otevření příkopu za fotbalovým hřištěm, kdy ze tří zatrubněných rour se otevře příkop a tím se umožní vodě otéct směrem do našich biologických rybníků a nedělat škody v obci Chuchelná. Samotné činnosti těžké techniky bezprostředně předcházely i další úkony, jako třeba odstraňování dřevin. Následovala pokládka velkých kamenů, které rovněž zpevní nově vytvářené koryto. Není to dotační akce, obec na tuto akci vyčlenila cirka 800 tisíc korun. Výběrové řízení vyhrála firma Talpa RPF Ostrava, která by měla tuto stavební akci dokončit během dubna letošního roku. Další projekt se věnuje přípravě konkrétní oblasti určené výstavbě stavebních míst. Do rozpočtu 2020 si obec Chuchelná dala taky zřízení inženýrských sítí na stavební zóně družstevní, neboť v minulém roce prodala tento pozemek a rozdělila pro 5 stavebních míst. Tam, kde je dnes jen louka, vyrostou nové domy, které tak rozšíří obec. Některé nedílné části pro zahájení staveb jsou již připraveny. V současné době se obec věnuje především vodohospodářským sítím a potřebám. V minulém roce se nám povedlo zřídit inženýrské sítě pro NN. Letos na popud vodáren musíme zřídit přeložku vodovodu na budoucí komunikaci a v dalších měsících se tady provedou výkopové práce pro zřízení připojek vodovodu a kanalizace pro těchto stavebních 5 míst. Finanční stránka je zcela dotována obcí. Tímto však vztah obce s novými majiteli domů spoluobčany nekončí. Celkové náklady na zřízení vodovodních připojek, kanalizačních připojek pro tyto stavební místa by mělo být necelé 2 miliony korun. Po výstavbě těchto stavebních míst, na které mají ti, kteří to koupili dobu 6 let, by se tady měla zřídit pro tyto nové rodinné domky účelová komunikace. Z Chuchelné, Radana Doležilová.